Čaute, já jsem Jurda a vítám vás u tohoto prvého videa a prvého a zároveň let's playa na hru Mafia 2. Takže začínáme. Headshot. Dobré, dáváme heady, jako že největší pánko. Tady padají jedna radost a jdeme dál. Tato se mi líbí docela. Dobře, jdeme. Oh damn! Oh! Okay. Jdeme. Dobře, jdeme a. Bam! Dobre. Pojď. Dobre, bereme. Točkujeme. A půjdeme k největší pánko s pistolkou. Rašujeme. Sakra. Fail. No nic. To nepomáhá a jdeme ďalej, takže prasa mrdí. Sicilské svině. Dobré, jdeme a šutím, killing bros, bitch. Tak, stříláme co nejvíc, co se dá. Ten gulomet má docela dobrou zásobičku. Bitch. No a nevím, jakože o čem budu točit, můj spolukolega vám poví, o čem budeme točit. Tak kolego, pověc. No, tak budu chcet dotočit Mafiu 2 a možno bych aj točil. Že bychom natočili aj Minecraft, ještě uvidíme, jak nám vyjde čas. No, a jak se nám bude chcet točit video. Jo. Točit videa. Dobré, tak přeskakujeme. A takže to by bylo pro dnešní video všetko. Já se s váma loučím a nevím, ako nám budou vycházet videa a my se s váma loučíme a čaute.